Ahoj, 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 zdraví vás Krafák od dalšího dílu našeho Better Survivalu. A já jsem, což možná vidíte, provedl jisté úpravy. Máme buildera na levelu 2, builder zud 2, nedělá nic momentálně. A na levelu 2 mám taky tady ten barák, Citizen Hut 2. A tady se píše, že Kylie B. Crawley a Matthew B. Kupepr asi tady bydlej. Což mě vede k myšlence, že každý vesničan bude mi chtít svůj barák, aby se mi, než se mi rozrostou vesničani. Kozičko, ne. Protože já potřebuju, jo, a taky mám na levelu 2 tady ten. Já jsem myslel, že když dám na level 2, tady totiž tu základní halu, takže mi přibydou, že mi přibydou vesničani, ale mám furt jenom 4. Takže to byla asi mylná myšlenka. Je tady postel. Takže asi budu potřebovat nejdřív postavit víc těch baráčků. Dostal jsem zajímavou informaci, že když máte víc vesničanů a vylevelovaný nějaký budovy, tak na vás útočí barbaři. Prej. Dá se mi to nebo mám? Ne. Vesničení mají akorát nějaký zvuk posunutý, mi přijde. Takže proto jsou tady ty strážní věže. Nicméně, já jsem tam vymyslel, že bychom mohli kolem té vesnice udělat nějakou hradbu, jestli to pomůže k něčemu, a umístit tam ty strážní věže. Ty tady nemáš co dělat. Fisherman chudák nemá nástroj, nemá prut, ale já už tamhle vzadu můžete vidět, já už jsem začal pěstovat, protože jsem tady měl ty zahrádky, který 3 jsem tady nechal, a koukám, že se rozrůstají, že rozrůstá se docela dost rychle, já jsem tady fakt nechal 3 a koukám, že se opravdu rozrůstají velmi rychle. Tak teď jsem jich zničil trošku víc, než jsem chtěl, ale to nevadí. Takže já tady získávám semínka na různý, nebo píš už rovnou teda plodiny těchto těch windy zahrádek. A zasadil jsem si cotton, protože z toho teda se dělají stringy a ze stringů pak můžu dělat vlnu, protože na ty stavby byla potřeba vlna, potřeba se udělat postele a tak dále. Čili prostě to takhle pěstuju. No a když už jsme u toho, tak já teda rybářovi udělám prut, aby teda mohl nám produkovat další ryby, protože on chudák. A nebo bychom možná mohli toho rybáře odvolat a udělat z něj skladníka. Protože já jsem postavil ten warehouse, co jsme rozdělali, tak už je postavený. A vypadá fakt hezky. Nejsou vevnitř česty, ale on z nich z těch čest udělal takovýhle rám, jak se tomu říká, česky, rek je regál, takovýhle regály, což mi přijde hustý. A když je regál prázdný, jak je prázdný, a když do něj dám nějaký věci, tak se takhle ukáže, že tam jako, že tam vím něco je. Myslel jsem si, že by se ukazovalo přímo jako ty itemy, které tam jsou. To by bylo o dost hezčí, ale bohužel to teda nefunguje takhle. Nicméně tady je ten člověk, který by tady makal, tak by se měl starat o to, že všichni dostanou, prostě když bude něco na skladě, tak a někdo to requestne, prostě třeba builder typicky, tak že to dostane. No, jenomže nemáme dost vesničanů. Hold. U těžaře mám problém. On něco chce, sleduj. Pickaxe potřebuje. Nemám u sebe to. U něho mám problém, že on mi tady těží na tom levelu 2, který jsem mu jakoby označil, a já nevím, jak to zrušit, aby pracoval
dál, aby kopal dál do hloubky. Nevím, jak to odassignout. Můžu kliknout také na jedničku nebo na nulu, tím se označí to, ale bohužel nemůžu úplně odznačit, no. Koukneme se, co má u sebe. Má docela dost toho natěžila. Ještě bude něco i tady v tom inventáři. No, jasný. Takže to je tohle. Jdeme za tím rybářem, dáme mu ten prut, ať může chytat ryby. Mimo jiné určitě bude mít hromadu ryb i. Ukaž, co máš u sebe v inventáři. Jellyfish, sardinku. Tady máš prut, můžeš ji chytat. Se koukneme, co má tady. Podívej. To má zajímavých už úlovků nachytaných. Takže. Ale já jsem dostal achievement. Lumberjack už udělal 500 stromů. Tomu bych i docela věřil, protože dřeva on dělá fakt hodně. Hele, mě zase vedro. A mám zase žížení. Jinak teda si připadám normálně jako prostě sluha těch vesničanů, protože jediné, co tady fakt člověk pořádně dělá, je, že chodí sem a tam a nosí jim věci. Přidrž taška. Proto právě bych sem chtěl toho vesničana do toho warehouse, ale zdá se, že budeme muset postavit další villager stavby, aby jsme mohli získat další nádeníky do naší vesnice. Protože nic jiného mi asi nezbyde. No a udělal jsem si Lumber X. To je nástroj z Tinkers Constructu, o kterém jsme se už bavili tady. Vyrábí se samozřejmě v Toolforge, je to tohle. Potřebuje na to tough binding, tough tool rod, velký plát a broad axe head. A já jsem to udělal tak jako víceméně, protože zase ten nástroj je to takový víceméně jako z random materiálu, co jsem měl. A tahle sekira je dobrá v tom, že pokácí celý strom najednou. A teď bacha, je tady problém, že v tomhle modpacku je to padání těch stromů. V příští verzi už to nebude, rozhodl jsem se, že už to dáme pryč. A prostě protože je tady tenhle nástroj, by vyrostl od cesty. A funguje to tak, že když prostě vykopu kostičku z toho stromu, tak celý strom se pokácí. Ale já vám ukážu teď, jak to funguje blbě s tím padáním, jo. To padání prostě znemožní to, že se ten strom vykope celý. Existuje na to velice jednoduchý fix. Já jsem zkoušel ten mod vypnout přes to disable v tom menu, jak jsem to kosal posledně, ale to nefunguje. Stačí zmáčknout shift. Shift jako když se plížíte, jako když stavíte něco a nechcete přepadnout přes okraj, tak prostě podržíte shift a když podržím shift, tak je vyplý, to padání těch stromů. Takže stačí prostě podržet shift a sekera normálně funguje. Na cripple stromy někdy nefunguje úplně spolehlivě, protože některé ty dřeva nejsou úplně napojený na ty ostatní a na ně to nezabere, takže hold se nedá nic dělat. No, takže to je tohle. Tady mám stromy, mám dřeva už po celé zásobu pěknou. Čili to jsem celkem spokojený. Jo! Ježíš, já bych málem zapomněl na největší a nejdůležitější novinku. A kromě toho, že jsem se tady přidělal ještě další storage. Mám tady drop spotvor. Tak samozřejmě největší novinka. Já si pořád pletu česty, že jsem konečně jsem v Branch Mineu narazil na diamanty. Ty kráso, kolikáte je tohle díl? Já už ztrácím přehled, já mám trochu nějaký díly přetočený, takže ve skutečnosti vy tohle vidíte asi o dost dní později, než já to natáčím, ale jako fakt hodně dlouho, než jsem narazil na diamanty. Takže ale dobrý, máme diamanty, můžeme třeba přidat tady do tohohle nástroje, normálně se vezme diamant jako modifikátor a to tomu přidá durabilitu, což se určitě hodí, dělá se to úplně normálně, prostě vezmu a přidám tady diamant a vidíte, že tadyhle je napsána durabilita, je teď maximálně 1115, máme teda modifiers 2 prázdný,
tím se ta ubere na jedna, ale je to 1600, čili se přidá 500 durability díky diamantu, což si myslím, že se, a taky se trošku, zvedne se atak o jedna, to asi není důležitý, a mining speed se zvedne z 19,5 na 20, takže o trošičku, takže tím si můžeme vylepšit takhle náš pickaxe, takže bude zase o trochu lepší. Já samozřejmě hromadím další ty, asi tam budeme dávat lapis, aby jsme tam měli lak. A ještě jsem se chtěl kouknout vlastně do materiálové knížky, jestli se dá udělat silk touch. To jsem vlastně říkal už posledně. Takže se podíváme na materials. Tadyhle totiž na začátku jsou modifiery. Silk touch. Silk touch. Large glob of gold. Silky Jewel. Takže se koukneme, jak se vyrábí Silky Jewel. Silky Jewel. Na to jsem se už myslím koukal, ale teď nevím, jestli na videu, nebo to bylo na Twitchi. Silky Jewel se vyrábí s pomocí emeraldu. Tohle v pohodě. Třeba emerald. Potřebuji získat emerald. Emerald nejlíp získám od vesničanů. Problém je, jednak je problém, že se mi resetovala mapa. Nebo počkej, ne, neresetovala, dobrý. Problém je, že my jsme ještě na téhle mapě na žádný vesničany nenarazili. Kdyby jsme narazili na vesničany, tak já jim prodám prostě něco, obilí nebo whatever, prostě jeden emerald. Aby jsme na žádný nenarazili. Metoda číslo 2, najít velký hory. Hele, tady jsou Extreme Hills, vedle toho ledu. Takže Extreme Hills a kopat. To je možnost číslo 2, čili jet k ledu. Já jsem taky říkal, že bychom si tadyhle prokopali s naší průjezd pro tu lodičku, aby jsem se nemusel tady obmotávat. Takže by jsem tady to prokopal, tady. Pak bych se velice jednoduše dostal k tomu biomu. A je tady i Extreme Hills tadyhle, takže tam bychom mohli nakopat emerald. Jakmile budu mít emerald, můžu si udělat ta ryba byla označena jako velký jídlo a to mi teda nepřidala nic moc, takže zdá se, že to je podvod, to je normálně podvod. Takže ty ryby asi budou lepší, když se upečou. Takže to je tohle, takže získat emerald, to je plán, to je jasný plán. No a my teda budeme asi stavit další citizen hut. Postavíme rovnou level 2, což samozřejmě citizen hut se stavěl, co se tam dávalo, torčka, že jo? Myslím. A potřebuju ještě tu vantku. Tadyhle. Jo, tady jsou moje neúspěšný odlitky. Takže torčka. Jo. Tak a my bychom ho umístili asi hned sem někam. Z kamene, čověče. To je zajímavý. By možná šlo, co? Alternative wood. Taky zajímavý. Sandstone, mesa, stone. To je o ten velký. A kde je ten defaultní? To je schovaný dole? Wooden, jo. Alternative wood. Tadyhle má ty. To by možná takhle, že bychom ho tady... Počkej, ještě ho možná posunu. I když... Tady nevím, vzadu, já bych potřeboval, hlavičky, level 2. Potřeba se na to kouknout teďkom. Což neudělám nijak. To je trochu hloupý, jak potřeba odzoomovat kameru, nebo moc se hejbat.
Okej. Okay. Křížek, ne? Escape. Já jsem dal escape a můžu chodit. Jo, tak to je. Tak to musí být posunutý. Já nevím, kde bude hranice. A když dám escape, tak můžu normálně chodit a koukat se na tu stavbu. Ale tohle je umístěný teda blbě, protože tady se nám to mlátí s tímhle. Čili. To je dobrý, ty jo, to je normálně dobrý. Můžu chodit. Čili já bych to posunul ještě kousek tam a kousek dozadu. Aha. A postavíme level 2 rovnou, nebo level 3. Ukáž level 3. To bude chtít hodně vlny. To ne. Čověče, to bude chtít vlnu. To je blbý. Tak to postavíme, co takhle, alternative stone. O... No, to se asi sem nehodí, co? Co tady máme ještě? Sandstone, ne, mesa taky ne, stone, ne, takže klasický wooden. Takže úplně klasický. Postavíme teda rovnou level 3, což by mělo znamenat, že to ubydlí 3 vesničany, takže jeden by mohl přijít. A tím pádem já asi ho můžu posunout kousek sem, protože ten je tady na to má místo. Tadyhle bude chodit. Jo, takže to tady postavíme. Takže jak teď to udělám? Dám OK. Tak. A půjdeme sem. A dáme build, build. Doufám, že neřekne, že potřebuje na levelu 3, aby mohl stavit level 3 barák. Ne, dobrý. Tak, no a teď tady bude napsáno, co on bude potřebovat. Cobblestony a všechno možný. Hele, dokonce má fansů dost, zdá se mi. I, jo, ale docela dost věcí. Má i hele 9 oak schodů, 22 slabů. On už tady na levelu 2 má ty, hele, to je docela dobrý, ne? Takže 22 slabů, že jo, se říkalo. Takže 24, pak schody. Bylo myslím 9, takže 12. A co ještě mu tam chybělo? Dveře. Aha, jasně, no mám dost dřeva. Počkej, dáme mu tady do inventáře. Počkej, ale možná, že máme dost dřeva, že bych si vzal tady, půjčil bych si ten. Jeden lok. Děláme dveře. Tak. Inventory. Tak, teď se koukneme. 3, 2. A potřebuji už jenom cobblestone tam dodat. Což je jednoduchý, cobblestone máme všude hromadu. Takže vezmeme stack cobblestone. Oh, lagísek. Vezmeme stack cobblestone, shift click. A máme pro toho buildera všechno a můžeme nechat pracovat. To je docela příjemný. To je docela příjemný, hele. Se koukneme. Ano, všechno. Ty kráso, hustý. Počkej, dej tady nemá třeba vypsaný skla? Vůbec. To je divný, protože ty baráky mají skla. Počkej, počkej, to se mi nezdá. Má 6 skel u sebe, jsi si jistý, že stavíš level 3? On staví určitě level 1, já se vsadím, že staví level 1. Že nebude postavený, vyupgradovaný, jak jsme to zvolili level 3. To nevadí, to nevadí, tak to prostě s tím se vypořádáme později. Tak, se potřebuji zase ochladit. To je mi vedro, podívej, už se hořím. A sbíráme tady ten. Konečně mám nekonečno, teoreticky nekonečno stringu a podobných věcí. Tak. A teď ještě půjdeme tamhle kousek na výpravu. Objevil jsem tady, šel jsem se kouknout tamhle k džungli, protože když jsem si vyrobil tu sekerku, ne, tak si říkám, tak jdeme pokácet ten. Jo, počkej, ty ještě potřebuješ, já jsem tady někde nechal krafťák, já nemám u sebe cobblestone, ale ty máš u sebe cobblestone určitě. Ty potřebuješ krumpáče, viď, chudáku. Kdybys tady nepracoval a čuměl bys, co se kde děje, ale...
Skutek utek, takže ti uděláme dva krumpáče, aby si mohl chvíli kopat a být spokojený těžař. Tak dáme ti jeden ten meloun, ať si napapáš. A já jsem právě šel pokácet ten strom džunglovej a objevil jsem tady spoustu zajímavých věcí. Kromě těch zahrádek, ale tohle jsou všechno Windy Garden, ty už, těch už jsem rozbil hodně. Tak jsou tady schovaný i další typy zahrádek a jsou tady třeba pistácie, což mi přijde velmi zajímavý, jakože můžeme si pak udělat saplingy a pěstovat pistáciový oříšky, budeme si moct udělat pistáciovou zmrzku. A ještě něco tady bylo, myslím, banány, ty už jsem teda sklidil, ty mám u sebe už banány a tohle je Soggy Garden. Tohle je taky nějaký typ zahrádky. Já tady jednu nechám, udělám kolem ní trochu prostor, aby se mohla rozrůstat. A ještě jsem, hele, banán je tady jeden ještě, čekej, tak. Ježiš, já jsem ji rozbil. Takže mi to tady bude zabírat místo, to nevadí. A ještě tady byly někde. Já jsem měl udělat možná waypoint. Tady byly stromy, no, ty jsem vykácel. Tadyhle byly tyhle ty stromy. Taky jdou tím pokácet tou sekerkou, ale je to trochu složitější, protože ze spoda to úplně nebere, takže se to musí tak jako trošku, já vám to ukážu, jo. Když se dám shift, to on to úplně nevezme, takže pak se ten strom musí také dotěžit. Ale je to jako v pohodě, není to žádná velká katastrofa. No, tak a já jsem, jsou tady kokobíny, ty teda nepotřebujeme ani trochu. Momentálně jsou tady kravičky, takže to není bake. Chudák. Hele, bejčkem se po... Uff, on na ní skočil normálně. Takže tady máme nějaký teda resursy a já se budu trochu věnovat tomu farmaření. Musíme teda pozískat emerald, ať se tohle vůbec... Mat. To je prostě bláto. Počkej, co ti do toho šlápnu? Můžu se v tom třeba... Jo, hele, o kousek se člověk potopí dovnitř, to jo, to je dobrý. Hele, to je kostěnej kůň, ne? Ne, není, to normální kůň. Jsem to chtěl říct. No, ten emerald, no, aby jsme si mohli udělat toho tradera. Aby jsme mohli teda získat další emeraldy. To bude teď asi můj. Hele, oni tady zahrádky tady rostou i takhle kolem mě. Tady se mi narodila nějaká rodina kost, jo, sleduj. Tady u dřevaře. Jdeme se vyspat. Vesničení jsou nějaký zaseklí. Oni chtěli jít spát, ale nějak se jim to nepovedlo. Já se vyspím rychle, aby se mi tady nespaly nějaký potvory zbytečně. Tak, to je moje prázdná ložnice, který je jenom postel a koska hlíny. To je moje relaxační koska hlíny. Tak. Chili. Kam já jsem dával, počkej, ty pamharové z věci, já myslím, že banány mám tady. A jinak tady jsou... Klasický Minecraft přírodní věci. Tož. A dáme i ten biome z plenty. Tyhle ty dávám sem, jakože patří k vlně a stringům. Dřevo. A pak teda máme tadyhle tuto častičku a v ní mám teda nějaký ty pamharst věci. Tam přidáme tohle. A počkej, tyhle ty dvě, oni se mi tady nebudou množit, ale já si je tady rozbiju, uvidíme, co nám napadá. Blueberry, seaweed, okra, to vůbec nevím, co je. Okra to bylo ve Vovku, ne? Tam jak byly ty roboti, tyjo.
Water chestnut, cotton. No jinak, tady teda máme zásobu, já mám dva ingot casty omylem udělaný, koukám. Máme tady zásobu nějakých castů a ještě nějaký orečka a další věci. Pec je teda narvaná, udělal jsem king slime ze všeho toho slimeu, co jsem tam měl. Máme tady nějaký teda manilum, je tady ještě kobalt, zlato, železo. Budeme muset, už je tam jenom půl kyblíku lávy, budeme muset brzo skočit pro lávu. Ale to je všechno v pořádku, to funguje všechno. Takže když si budu potřebovat ještě něco vyrobit, nějaký nástroj, tak není vůbec problém. Já asi ještě budu si chtít udělat nějaký lepší meč, já teda zatím všechny noci skipuju. Mám už teda level 30, ale level 30 mám proto, že jsem těžil v Branchmineu, čili to není spotvor. Potvorám se úspěšně vyhejbám. No. Ne, čověče, on tam nedává skleněný, ale dřevěný. Jak to? To je divný. Ne, to je level 1, to je level 1 tohle. To je level 1, on nedělá level 2. Proč to už tam nahoře stavíš aspoň? Čekej, to je divný, se mi nezdá. Zavoláme ho zpět. Nelíbí se mi, že stojí nahoře. To je takový špatný místo. Tak. Dobře, čili pro dnešek se asi s váma rozloučím. Tohle byl takový updateovací díl. Jsem vám s tím ukázal, co všechno máme zatím a co je v plánu, čili mám toho víc než dost na práci. Já teď budu zase v offscreenu trochu něco podnikat a uvidíme se teda u dalších videí. Já vám moc děkuju za pozornost, mějte se hrozně moc hezky, užijte si života a se uvidíme. Díky moc a ahoj.